Tady nebudeme chránit. Arci! Tahej to nahoru, drž to. Já se snažím. Víš co, ty musíš dosáhnout toho, že ty boty tam prostě budou jak přilepené, víš na tom? Já vím, tak mi tam přilep. No to by dopadlo. Výborně, výborně, malé krůčky a dávej si pozor a úplně krásně, nádherně jdeš, nádherně, nádherně a už to je, jak kdyby si šla normálně bez chůdu skoro. Senzační. Skoro 6 metrů. Mařenko, senzační to bylo úplně. To je půlka, takže tady to bude 6 metrů. Francine.